Dřevěné domečky zdobené vánočním chvojím a zlatými hvězdami, vůně svařeného vína, sváteční melodie a rozzářené oči dětí. Společnost Zahrada Čech opět zpestří hektický předvánoční čas vánočními trhy. Na Mírovém náměstí začaly 14. prosince a potrvají do 23. prosince, každý den v době od 10 do 18 hodin. Kromě toho, že se nám podařilo navýšit počet dřevěných boudiček, nechali jsme vyrobit nový, tak abychom mohli umístit ty prodejce, kteří prodávají ten vánoční sortiment, tak jsme připravili novou vánoční výzdobu. Téma letošních Vánoc jsou hvězdné Vánoce, takže všude, kam se podíváte, jsou hvězdy. Máme tu fotokoutek, máme vyzdobené pódium, vyzdobené stánky, prostředí jsme se snažili sútulnit, takže já si myslím, že letos se to povedlo. Návštěvníci budou moci načerpat inspiraci na vánoční dekorace, nakoupit si drobné dárky pod stromeček nebo jen tak nasát vánoční atmosféru plnou koled, pohádek pro děti, soutěží i koncertů. Děti jistě potěší krásný betlém, živá zvířátka i tvořivé dílničky. Návštěvníky provede trhy vánoční naučná stezka o vánočních zvicích a obyčejích. Ani letos nebude chybět tradiční zdobení vánočních stromečků litoměřickými mateřskými školkami a dalšími dětskými subjekty. Zúčastní se i školka Pohádka. My jsme vyráběli ozdoby z korku a na tom jsou nalepený takový třpitkový molitanový takový pláty, prostě, které jsme vystříhali do různých tvarů. V průběhu 9 dnů vystoupí mateřské školy a dětské instituce z Litoměřic se svými sborečky, Sváťovo divadlo, Štěpánčino divadlo, pěvecký sbor Páni kluci, zahraje Rostě Pechoušek, kapela No Name LT či Podřibský žestový kvintet. První sobotu vánočních trhů zpestří program známý zpěvák Vláďa Hron, druhou sobotu pak muzikálová a solová zpěvačka Kamila Nýdltová. Celé trhy slavnostně zakončí koncert finalistky pěvecké soutěže Superstar Leony Šenkové a speciální hvězdná světelná show v podání dívčí skupiny Vox Luminas.